Smoly, ty jsi v minulosti, Richard to říkal, že jsi si střihnul 7 zápasů v NHL, hezky to nazval. Ty jsi se tam i několikrát popral. My máme na, z YouTube krásný klip, kdy jsi se popral s Bradem Mayem, což byl jeden z nejtvrdších hráčů v NHL. Tam je nejlepší ten začátek té rvačky, kdy vy jste na tom vazování a koukáte na sebe a on teďka odjede. Co se ti honilo hlavou tady? Mu nerozuměl. Ne, já ti řeknu, co jsem honil v hlavě. Honil jsem v hlavě to, že... No, tak tady samozřejmě vyhrávám, jo. No. Jo. No. No. Takhle, minimálně to je remíza. A... Hele. No. No, re, za mě remíza. To byl last den. Beru remíza. Děkuji. No, ti řeknu, co jsem honil v hlavě a ty, tobě se to určitě jaký někdo honil v hlavě. Takže on na mě koukal, teď já jsem jako dělal, že jako jsem nedostupný, že jo, přitom jako lidi začali bučet, on odjel, no a já jsem mu řekl, ještě než jsem jako mu něco řekl, tak ve svý hlavě jsem si řekl, tak jako, tak co, no, tak se s ním poperu, vím, že to je prostě borec, tak mi zlomí třeba čelist. Budu 2-3 měsíce mimo, budu mít prachy se nahal, mě to je úplně jedno. No a to jsem si řekl, a ještě jsem si ještě tak jako OK, tak zkusím blafovat, jako, že se ho nebojím, tak mu říkám jako what the fuck you looking at, grandpa? Jako na co se koukáš, dětku? No, co se podívám. Odjel ode mě, no začali jsme, no a pak jsem ho strestal, že? Takže. Musel si vyměnit helmu. No, tak, jako nebudu lhát, když jsem si potom sedl na tu trestnou, tak jsem si říkal, no tak...